Damn it, jetzt. Damn it, jetzt. Dámy a pánové, vítejte u třetího týdne. Ono to je divné, máme to blbě pojmenované. Aby to neměl být třetí týden, ale aby to měl být třetí část, takhle, třetí části týdne válek. Jsme tady společně a dneska taky budeme. Já tady mám 350 žádostí o přátelství, takže mezi tím, než se nám stream krásně rozjede, tak já tady budu klikat o vaše žádosti. Dámy a pánové, klidně posílejte. Není s tím vůbec žádný problém. Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den, přeji vám krásné... Co je dneska? Středa? Středeční dopoledne? Není dopoledne, je odpoledne. A dneska, dámy a pánové, se teda půjdeme podívat na nějaké ty... Já tady mezi tím budu invitovat. Budeme se podívat na nějaké ty bitvy. Já jsem absolutně v šoku. Absolutně v šoku. Kolik lidí se do téhle akce přihlásilo, kolik lidí se mě přidalo do přátel. Já už vám teďka říkám, že na všechny z vás se nedostane. A opravdu mě to mrzí. Seriózně. Já jsem totiž... Jako abyste si vzpomněli třeba když jsme dělali... Třeba když to bylo, kurně, jak se to jmenoval, Total War, to si pamatuju, tam jsme měli zhruba 300-400 lidí, kteří se registrovali a bylo to fajn. Teďka tady mám, jenom v téhle vlně mám 300 žádostí, takže já se fajn, nečekal jsem, že budete mít takovýhle zájem, takže zkusím si zahrát, se všema to bude. Třeba včera večer, když už spustili zase servery, tak kolem, kurně, kolik to mohlo být, kolem 8. Jsme hráli s pár lidma, hráli jsme několik map za sebou a hráli jsme výborný meč omahy, to bylo fakt, to jsem si užil, jako to bylo úplně na poslední chvilku, bylo to neuvěřitelně napínavé, pušovali jsme, já jsem jezdil tankem, byl jsem druhý, to se mi líbilo. Doufám, že to dneska bude fungovat, jo, jestli dneska nebude fungovat, tak to já už fakt nevím. Tak, čau Steru, jaká je šance, jestli zahraju? Hele, já si myslím, že největší šance je taková, že v první řadě budu přibírat 3 lidi do party, je mi velice líto, ale do jenom 3. Ale ty můžeš tu svoji šanci zvýšit tak, že když my se joineme do hry, tak ty ve stejný moment klikneš na připojit se do hry. Co znamená, je možné, že tě to hodí do stejné mapy, je možné, že tě hodí do protějšího týmu. Není to úplně 100%, ale je to tady větší šance, protože ty meče, já se budu snažit, dneska tady budeme zhruba hodinu, potom se přesuneme na Twitch, začínám právě dřív, aby jsme to stihli co nejdřív, já jsem vám něco slíbil, chci to zkusit to. Dneska už je ti lépe, ano Radko, děkuji za optání, nevím co to včera bylo, ono se mi občas stává, že mě prostě takhle začne bolet hlava, já si myslím, že to je počasí, obzvlášť teďka v tom dubnu, to je prostě úplně brutální, jak se prostě ze dne, z hodiny na hodinu mění teplota, možná to je ono. Tak. Máš už za letadla? Já ještě nemám letadla, jsem v polovině, celkem mi to trvá, já jsem bohužel neměl čas, musel jsem psát, takže nebyla chvilka hrát, ale já můžu s klidným srdcem říct, absolutně s klidným srdcem říct, že se úplně těšil, až si prostě sedneme a konečně se budeme hrát, vážně. A jste rok, kde si můžu přidat do přátel? Klikneš tady, vpravo dole, kontakt. A tady mě pošle žádost. Jmenuji se EVZ Sterak tady, takže pošli žádost. Ale neposílejte potom nikdy nepřímo, vole, jestli to bude růst. No a pak si teda můžeme samozřejmě zahrát, jak říkám, je mi velice líto, na všechny z vás se nedostane, je vás prostě úplně neuvěřitelně moc. No a dámy a pánové, pokud jste právě přišli a nevíte, co se jedná, dneska budeme hrát hru free to play Enlisted, je to free to play střílečka, kde jsou pěchoty, kde jsou tanky, kde jsou letadla, je to fakt moc hezky udělané, dokonce tam jsou i minomety, jak jsme se včera dozvěděli. Nicméně samozřejmě v popisu videa máte referral odkaz, na který se můžete zaregistrovat. Já z toho získám nějaký bonus a samozřejmě vy budete moci zahrát se mnou. Samozřejmě zahrát si můžete i bez toho, že použijete můj referál odkaz, to je čistě na vás. Tak, máš delay, mám nějaký delay. YouTube má nějaký defaultní delay. Já budu. Letadla mi přijdou skoro k ničemu teda. To jsi mě neviděl ještě v letadle totiž. Ano. To je ono. Jak vypadá ta knížka? Vladislave, knížka vypadá velmi dobře. Knížka číslo 1 Arila Stříbrné město bude vycházet zhruba za 40 dní, takže já to jenom řeknu takhle nahlas, jsem to úplně v šoku. Takže velká věc. Já aktuálně pracuji na druhé knížce, protože psání je neuvěřitelně zábavné. A tohleto. Tohle je ta tapping hra, ano, tohle je, dámy a pánové, idle hra, takový clicker hero se to jmenuje, já klikám na hrdiny a přijímám je do přátel. Já vážně chci, aby každý z vás, kdo by pošle friend requesty, mohl se mnou zahrát, což znamená, že já tady budu ještě chviličku klikat a pak půjdeme do samotné hry. Tak, doufám, že tam není friend limit. Zatím jsem na něho nenarazil, ale to mě teda velmi mrzelo, kdyby to tady skutečně bylo. Tak. Je to na Steamu. Pane Sparkle, podívej se do popisu tohohle videa, tam máš odkaz, na který klikneš, můžeš si to hnedka stáhnout. Mají vlastní launcher, nemusíš se bát, není to žádný virus, je to prostě klasický spouštěč, jak stejně jako má Gaijin pro War Thunder, ale myslím si, že za několik let se to určitě na ten Steam dostane, nicméně teďka je to pro ty nedočkavce. Už je ti lépe? Ano, je mi lépe. Vůbec nevím, co to bylo. Občas se mi fakt stane, že mi začne takhle bolet hlava. Nemyslím tím, jestli jsem včera nenosil dost ty brýle proti modrému světlu, nebo prostě se fakt měnila teplota, nebo jsem, já nevím.
Založil jsem si nový Gaijin účet, abych tě mohl podpořit přes ten odkaz. Pane Lamberte Hucel, ty seš ten největší hrdina, protože ono to fakt pomáhá. Já nemám žádný referál odkaz na to, abyste si nakupovali přes Steam, nebo já nevím, přes nějaké jiné stránky, protože mi prostě přijde, že tenhle YouTube kanál je o tom, že prostě já vám doporučuji hry, vy je hrajete a jsme s tím happy. To znamená, že když děláme tyhle akce, tak je neuvěřitelně super, že jsi založil nový účet. A i když to třeba neplánuješ pořádně hrát, že jsi to zkusil, tak to fakt neuvěřitelně pomůže. Takže dámy a pánové, všem z vás, kteří mají stejnou mentalitu, děkuji, opravdu děkuji. I vývojáři se divili, kolik tady máme registrací, máme velmi, velmi silnou komunitu. Kolik her se bude hrát? Kolik stínem? Začal jsem právě trošičku dříve, měli jsme začínat až za nějakých 8 minut, ale začal jsem už teď, ať stínu poinvitovat všechny přátelé. Teďka vás naberu do party a budeme vždycky přijímat teda 3 lidi, protože to je limit v partě, holce nedá nic dělat. Vy potom řeknu, v kolik minut máte kliknout na start game. Co znamená, že možná nás to hodí do hry stejně, budeme hrát jednu hru, jakmile skončí, všechny kiknu a jdeme hrát znova. Bohužel jiný tady není. Takže já teď si projedu můj friendlist a podíváme se na, já budu zkusit chviličku náhodně invitovat lidi, jestli teda náhodou se nám tady něco nepodaří a jestli máte teda invite, tak přijměte můj invite, tady už jsme dostali jeden a hnedka se dejte ready, protože jestli nebudete not ready, tak vás kiknu. Výborně. A jste ty vlastně doufám, že zahraješ i já beru ty lidi random. I to je jediný fair způsob, co znamená, že... Tak, budeš pokračovat s hraním s diváky na Twitchi i potom tý týdnu. Na Twitchi dneska nebudeme hrát endlisty, na Twitchi budeme hrát komunisty. Totálně navíkový předevčí, než jsem tady stál čará v 9 čerpačí. Já tomu naprosto naprosto tomu rozumím. Já jsem, jak říkám, včera večer moje přítelkyně něco chtěla, jako že si budeme dívat, máme nový seriál na Amazonu, takže se budeme dívat a jo, tady jen dohraju tu omahu. No, o hodinu později, nebo kolik to bylo, já úplně spocený, ale vyhráli jsme, bylo to fakt moc fajn. Nedá se vytvořit vlastní ruku, je mi to velice líto, dámy a pánové, ale tohle tady ještě neimplementovali, co znamená, že to tady aktuálně dát nemůžeme. Já budu teda invitovat úplně random lidi, co znamená třeba tady, ať se na vás dostane co nejvíc, zahrajem si jednu hru, pak jdeme hnedka další, nemusíme čekat. Tak, jsme tady všichni. Dámy a pánové, až přeskočí čas na, teďka je trošku delay, 15.55, tak klikněte na start a možná nás to mečne do stejné hry. Pokud ne, odehrajte jedno kolo, já taky odehraju jedno kolo a pak půjdeme hnedka další. Zkusíme to odehrát co nejvíc. Pokud se na vás dneska nedostane, nezoufejte, protože budeme hrát i zítra a budeme hrát i pozítří. Zítra v 16.00, pozítří v 16.00, vždycky tady budeme hodinu, budeme hrát, je týden války. Pokud to bude dobrý, tak to protáhneme na příští týden, ale to nemůžu slíbit. Jak je na to optimalizace? Hele, za mě dobrý. 15.55. Tak. Sereč, doufám, že nás to teda hodí, pokud vás to hodí, tak napište do chatu, že hrajeme společně a jdeme na věc. Tahle hra vypadá zajímavou, určitě má potenciál ještě trochu zpracovat na té AI, definitivně. Definitivně, hele, tohle je verze 0.1 téhle hry, co znamená, že je tady toho spousta, co se ještě bude upravovat a měnit a já jsem si na 100% jistý, že toho hodně přidají. A počkej, já jenom čeknu zvuky. Je to dobré? Já to možná trošku stiším. Tak. Tak, a jedem, jestli, nazdar Stero, hele, dějte se na to, už je tady, a to je ten náš v partě? To není ten týpek v partě, on, dějte se na to, on není v naší partě a dostal se do hry. Ha! Čau, pane Gepard, díky za to, že hraješ endlisty s náma. Nice, hrajeme spolu, fakt, tak to máme vymyšlený, úplně perfektně. Je to samozřejmě lucky, je to o štěstí, to se nedá nic dělat, ale prostě... To je ono, jsem tam, fakt jste tady, tak to je boží. Takže hrajeme, dámy a pánové, dneska společně bacha, tady vole nějaký rigol, do kterého jsem profesionálně najel a budeme teda hrát brutálně. Budeme lamit killy, nebo killit lamy, vyberte si. Já si jenom s ním zahrát tutoriál, přesně tak, dámy a pánové, pokud se na vás nedostane dneska, zítra je taky den, pozítří taky. Já tady budu mezi ním vraždit. Tady někdo lítá s letadlem, já bych taky chtěl ty letadla, hej, musíme hrát, aby jsme se dostali dál, protože já ty letadla fakt chci. Letadlo nechtěj, já chci letadlo, já chci aspoň vyzkoušet, jeji. Budeš rád za Axis, já to vždycky pikuju, myslím random, nebo ne? Kropíme tam nepřátelský postup, dámy a pánové.
Jak funguje, abych s tebou mohl hrát? Hele, můžeš si jdu stáhnout, je free to play, je úplně zdarma. Potom se, děj se, Monarcha.cz, ten je taky stává, ten je taky stává, to je definitivně Čech. Ty vole, to se vás tady napojilo. To se vás tady ale napojilo hodně do té hry společné, to máme fakt custom lobičko. V podstatě, tahle hra je free to play, děj se na to, děj se na to. Tahle hra je free to play, já vím, že střílím armor piercing, to je v pohodě. Tahle hra je free to play, což znamená, že ty si můžeš z odkazu v popisu videa stáhnout úplně zdarma. Potom si ji v podstatě stáhneš, zahraješ, projdeš si tutoriál. A pak, jakmile budeš mít projetý tutoriál, tak máme hotovo. A jakmile mě uvidíš online, klidně se mě neboj pozvat. Včera jsme takhle nestreamoval a hrál jsem několika lidma prostě online, protože tahle hra je naprosto, naprostej pokčemp. Abych to řekl moderním jazykem. Tady nepřátelé postupují. Teďka nám je... Wow. Já myslím, že po mě střelil tank. Já mám takové tušení, že po mě střelil nějaký tankista, dámy a pánové. A doufám, že to nebylo z boku, protože tam jsem velice nechráněný. Olala, podívejte se na to, podívejte se na to. Tady se jich válí, tady se jich válí. Už se neválí. Tak, výborně, přebíjíme naše. Ono jako hrát za ten tank je fajn a dokáže to udělat opravdu hodně. Já budu hrát trošku agresivně, než bych možná měl, aby to bylo akčnější. Ej. To je obrovská nevýhoda těch tanků, že my jsme strašně, ne, to je definitivně hráč tohleto. Kačka, kačka, to je taky někdo z vás, hej. Kačka přežil. Na takovouhle blízku s tankem to je prostě úplně bordel. Dobrý, jedeme někam jinam. A budeme hrát nejenom s tankem, protože s tím tankem je to trošku vole pain. Jsme tady jsou všude. Tady já si myslím, že se nikam nedostaneme, já se zaseknu, už se nikam nedostanu. Uvidíme, no. Je to trošku risky tady jet, ale... Tak, budeš Enlisted hrát i po týdnu války mimo stream, ale já nemůžu ti tohle slíbit. Já ti tohle opravdu nemůžu slíbit, protože sám nevím, jaký budu mít čas teďka mi v sobotu. Oh nice, vychází nová Path of Exile Liga. Vemte si někdo ten tank, jaký pitome, co tady zaparkoval, jak úplnej trouba. Čuzoši, daří se? Nicméně, včera večer, mimo stream, jsem s lidma, které jsem měl přátelích, pozval jsem je do hry a společně jsme hráli. Hele, Monarcha, koukej na ně. Je se tady ještě, můj kolega žije. Pošleme tam pár teček panu Monarchovi. Dobré, no, tak ne, no. Tak, dáme si jednotku stavitelů a půjdeme se podívat do hry. Budeš Edison, to už jsem říkal, budeme teda, já můžu říct, že tahle hra mě fakt baví. Tohle, jako ano, je to sponzorovaný stream, ale já tyhle sponzorované hry vybírám jenom ty, které mě fakt baví, protože já myslím, že pak to jde vidět. A já si myslím, že to fakt budu hrát i potom. Nevím, kolik na to budu mít čas, jak říkám, teďka v sobotu vychází nová Path of Exile Liga, takže tam budu teďka hodně, ale k tomuhle se definitivně budu vracet. Je to na Steamu, není to na Steamu, je to aktuálně přes jejich vlastní launcher. Oh shit, jo, je na to. Takže doporučuju, aby si podíval do popisku videa a tam si to stáhni z toho jejich odkazu. Tak, my tady dáme a panujeme, s ním uděláme nějakou barikádu, protože vole... Proč mi to píše, že you are spectating? Mně se bugla kamera. Aha, mně se úplně bugla kamera, dívejte na to. Mi to píše, že spectate sám sebe, no je to ještě verze 0.1. Počkej, nemůžu si switchnout? Dobrý, já to udělám takhle. Já si switchnu sám za sebe a pak si switchnu. My totiž máme, dámy a pánové, k dispozici celý squad. My nemáme jenom jednoho vojáka, máme hnedka celou partu. Co znamená, hrajete s boty, já jsem si myslel, že to je. Hrajete s boty, kteří jsou, řekněme si na rovinu, fakt slabí, ale na druhou stranu to dává nepřátelům hodně killů. Čus! Jsem si jistý, dámy a pánové, kdo to je? Kdo to je? To je náš kolega, který tady s náma hraje. Hej! Jsou tady! Je jich tady úplně gajilion! Ježiš, my tam... Kam viděli jste, kam tam vešel? Rychle si switchneme na někoho, kdo není úplně pepega. By to chtělo odemknout si nějaké lepší zbraně. Stávej! On umřel, měl kladivo, ty vole. Oh shit, tady mají tank, já mám výbušninu. Hehehe, pojď.
Pojď, zůstaň na tom, nech ho nikam. Nevím, dáme, panové, se nám podařilo. Ten tank je strašně málo mobilní. Já bych velmi uvítal. Kdybychom měli to kladívko zpátky. Lone Fighters. Nechci rád Lone Fighters. Mně se fakt líbí ten mod z boty, protože to je mnohem akčnější. Je tahle hra náročná na PC? Já ti nedokážu odpovědět, protože já sám mám poměrně dobrý počítač, ale jede mi to úplně bez problému. Nevím, jak to budou mít hráči se slabšími PC. Nicméně, to jsou nepřátelé, nicméně, tahle hra je crossplay, což znamená, pokud budeš hrát i na konzoli, tak si můžeme zahrát společně. Pokud budeš hrát na Xboxu, myslím, že to je i na PlayStationu. Je na ně. Oni tady jsou všude. Fantastická. Je naprosto super, jak ti vojáci prostě při tom boji pokřikují nějaký blbosti. Jože, zvuky obecně jsou fakt dobrý. Jakože to jsou zvuky, které bych čekal pomaličku od nějaké Battlefield hry. Jak na tebe letí letadlo, nebo jak něco bouchne. Včera jsme tady ukazovali, jak to prostě, je to fakt dobré. Já vůbec nezabírám pointy, já prostě tady běhám a vraždím, já jsem úplně trapák. Tam je tank, to je špatné. Opatrně. Pojďme zabrat C-čko. Pamatujete si, jak jsme sbírali C-čka, když jsme byli mladší? Chtěl by to ale nějaký machine gun. Nemá tady někdo? Máte všichni nějaké mosiny? Oh. Nějaké mosiny, ale... Tuž. Já to možná ještě přežiju. Já to možná ještě dám. Tak ne. Nevíš, jak vyřešit login fail? Netuším. Nemám nejmenší tušení, já jsem takovýhle problém ještě neměl. Vezmeme si nějaký submachine gun, ať můžeme právě bojovat lépe. Zatím tuhle mapu celkem dominujeme. Takže to nebude trvat dlouho a jdeme na další mapu. Připravte se, dámy a pánové, jak říkám, pokud nemáte ještě hru staženou, stáhněte si. Pokud se na vás nedostane teďka, hrajeme více her. Pokud se na vás nedostane dneska, budeme hrát i zítra, budeme hrát i pozítří. Já tuhle hru hraju i mimo streamy. Let's go. Přidejte si mě do přátel, jmenuji se Steragdary a děkuji všem, kteří takto podpoří kanál, protože tady někdo psal, ola laďuj. On tady někdo driftí tím svým tankem. Já bych chtěl se k němu přiblížit. On nevidí dozadu, on totiž není moc mobilní. Respektive on je mobilní, ale nedokáže to hlavní otáčet dost rychle. Takže to půjdeme. Co se to tady kurňa děje? Tady prostě se nahání dva tanci, viděl jsem dobře? Tady ten kemr mě zabil. Hele, cement, cz. Možná bude nějaký Polák nebo Čech. Kdo Polák? Co to tady je? Kdo mi to tady loupe perníček? Dívejte, ale kolik tam je? Počkej, je to na cestu? Vítr fouká tímhle směrem? Já mám jenom granát, nevadí, já mu to tam snehodím. Možná mu to poškodí kola, ani budu možná muset vyjet ven. Pěkně, počkej, no casualties, ale zničili jsme mu trošku kola, vpravo nahoře vidíte. Bravo, máme C-čko, to jsme přišli o C-čko? Ako to je možné? Jo, ten tank mi tady trošku děsí. Kolik to má giga? Hele, moc ne, stál jsem to relativně rychle, podle mě to stáneš taky. Hele, to jsem postavil já tady, takticky. Znáte to, jak míříte někam půl hodiny? Vole. A ten týpek po té půl hodině vyběhne? To bych bylo moc, to bych bylo vážně moc. Vezmeme si ty ostřelovače, ty budou fajn. A jestli prostě poradil by zapnu endlist, napíše fatal error. Hele, já ti tohle nepovím. To si musíš fakt podívat asi na oficiální fóra. Hra je zatím v early accessu, což znamená, že zkus podívat, tam už někdo nejspíš řešil ten stejný problém. Kámo, ty jsi mě zabil! Fakt! Ale to je úplně super, protože my jsme přišli jak hrát společně, my nemusíme být vlastně ani v partě. Stačí, když klikneme ve stejný moment, ono se tady připojilo. Viděli jste ho? Ježiši Kriste! Vidíte takový squat tam! Oh! No shot, no scope! Wow! Má to 15 giga, ok, to je hned, to máš, i zpomalím internet, ten to máš v podstatě hnedka. Já na tenhle, ok, a přebijeme si, dobré, doufám, že mi nezabije kamaráda. Já na to nemám zbraň na takovéhle blízké souboje. Tak, ten už nevstane, i když tady má nějakých pár kolegů, takže mu půjdem objasnit, že takhle ne. Přestaňte se pečovat. Další ček.
Všichni ty letadla. Oh my god. Ty vole, to je super hra. Někdo tady po mně? Počkej, to je odsuď. Oh, oni to obcházejí? Já na to nemám zbraň na takový... Doufám, že ne. Doufám, že ne, protože jestli tady naběhnou, tak budu muset vytáhnout kudlu a to se mi nechce. Dáme si nějaký dlouhý kill, děj. To byl testovací kill. Počkej, děj. Tak ne, no. Jak si stáhnu Enlisted? Dane, v popisu videa máš aktuálně odkaz, na který stačí kliknout levým tlačítkem myši a kliknout na hrát zdarma. To je celé. Budeme hrát tuhle hru společně ještě další dva dny. Já ji hraju i mimo streamy, takže se prostě neboj přidat, i když budu offline. I když nebudu streamovat, prostě mě pozvi do party. Včera jsme takhle hráli s pár lidma. A bylo to super. Já to fakt užívám, to je prostě úplně bomba. O téhle hře ještě... O téhle hře ještě... Kurde, já to nevidím. To byl tank shot. Au, moje břicho. Dostal jsem to, dámy a pánové, rovnou do těla. A to se co? To se nedělá. Já jsem ho netrefil, what the fuck? A já vždycky jenom noknu, abych nerad tady teď jako umřel, když... Myslím, že to bude naprosto nevyhnutelné. Já jenom vždycky hodím na zem. Tak, už jsou tady, už jsou u nás, ale ne! Ale ne! Kurde, on tam byl za mnou. Bastard. Nemáme možnost tank si vzít, nevadí. Vezmeme si teda ty stavitele. Tak. Jde, vypnout ta funkce, že kurzor plave. Nevím, o co myslíš. Tero, vysvětlíš ty upgradey. Které teďka? Jak se těšíš na novou ligu v pátových zál? Velice. Patch notes vypadají vážně šťavnatě. Dnesku se těším, budeme hrát vlastně celou sobotu na Twitchi od rána. Což znamená, že jestli přijdete v sobotu na Twitch, tak můžete napsat tajné heslo, což znamená... To znamená, sféra chaosu můžete napsat do chatu na Twitchi v sobotu a já potom uvidím, že jste tady byli a že jste slyšeli. Je tam in-game voice chat, naštěstí není, proboha, to bylo hrozný. Jako, tehle public matchích by to bylo fakt příšerný. Já jsem ho trefil. Teda, já jsem ho trefil, já vím. Wait, tohle jsem netrefil? Je to fakt fajn. Dobrý den, soudruhu, jde ti na pomoc, za chviličku už končí mapa, takže jdeme hnedka na další. Let's go, dámy a pánové. Teďka aktuálně nehrajeme, viděli jste, jak to proletělo? Kurde. Tady ty letadla. Tak, byl asi nějaký Martin. Podle mě, wait, tady. Oni tam střílí z toho tanku, já tam nevidím. Kolik má týž level v kampani? Hele, mám zatím 3,5, je to úplně bída, já jsem měl zase tolik času na hraní, ale plánu dneska změnit, já chci letadla. Ty málný. 15 giga to má, stahujem, okej. Okay. Zapálili jsme nepřátelský tank, ale to hádám, že tomu zase tolik moc neudělá. Budeme to zkusit pušnout, kluci, ne? Kačka mě zabila, tak přece jenom měla pravdu, nevadí, ještě tady jeden můj kolega žije, se respawnu a healneme se a kačku, vole, vypleskáme. To mě tady nebude zabíjet žádná kačka. Je tam možnost rozložit zbraň, nějaký ozubený kolečka, chápeš? Ano, je tady crafting, je tady možnost rozebírat, nemyslíš zbraně, ale vím, že tanky se dají takhle dělat, že aby si upgradeoval tanky, potřebuješ spare parts. Náhradní díly doslova. A kačka už je dead, se zdá. Oh my god, co to kurňa bylo, vole? Také peklo tady, já chci ty letadla. Voice chat na F2, nebudu mačkat voice chat. To by byla naprostá sebevražda a 3 bany na můj YouTube kanál. Viděl jsem dobře? Oni jsou tady! Oni se nám dostali dozad! Zase ten cement! Nicméně mapa už končí a vyhráli jsme na plné čáře. Vyhráli jsme... Ale to byla kačka! Tam jsem viděli jste, jak jsem dočnul? Jako stavitel můžeš stavit protiletadlový kanon. Fakt! Kurde, tahle hra mě nepřestane překvapovat. Kurde, já myslím, že oni jdou na mě. Já myslím, že jdou po mě.
A já tady slyším nějaké cupitání. Tady někdo definitivně cupitá a jde si pro mě. Ty vodí. Zas ten cement, chudák, ty vole, proti němu mám teda nějaký beef, evidentně. Zase nějaký cupitálek tady. Ty necupitej tady, já jsem z toho úplně nervózní. Tak, zabrali be... WTF, oni zabrali bečko. Let's go, boys. Ale počkej, tady je tank. Já budu trošku divoký, jo? Nebudu. Nebudu. Máme tank, pojďme s tankem. Máme ještě tak 5 vteřin, než skončí mapa. Pojďme. Už je to free, ano, je to free, dámy a pánové. Hra je úplně zdarma, můžete si ji stáhnout, zahrát. Tenhle moment hledáme spoluhráče, takže si mě přidejte do přátel. Dneska budeme streamovat, zítra budeme streamovat, pozítří budeme streamovat tuhle hru, vždycky s váma, srdíčka. Prohráváte, jsme vyhráli, byli prohráváme. Aký byl ten kód? V popisu videa ho máš, takže kliknu na ten odkaz, to je celý. Takže dámy a pánové, hra dopadla úspěšně, já vám velice děkuji. Ukázalo se, že máme teda fantastickou, nice, to bylo fakt dobrý. Díky hoši za hru, to bylo fakt moc fajn, teďka aktuálně dáme prostor i jiným. Co znamená, já jsem dostal i nějaké nové zbraně, pojďme se podívat. Čekaj, já bych si chtěl, dáme si random, pojďme si otevřít. Lee Enfield, no ale tak to bychom mohli dát, on má totiž Springfielda tady tenhle. A tohleto, dámy a pánové, uděláme to takhle. Když se na vás nedostane, já teďka budu invitovat random lidi, co znamená, když se na vás náhodou nedostane, tak nezoufejte. Ukázalo se, že když ve stejný moment zmáčkneme tlačítko pustit do hru, tak spoustu nás to hodí do jedné místnosti. Takže já teďka hodím 70 nových žádostí. Ok, já to tady vyklikám. Díky, jste zlatí. Já to jdu teda tady poinvitovat, ať každý má stejnou šanci. Tak, v bitvě jsem byl nejlepší, jinak si super youtuber s tím. Díky Josefe, díky moc. Tak, jak byste tu hříčku zatím hodnotil? Hele, na poli free to play stříleček si myslím, že to nemá konkurenta. Na poli stříleček samozřejmě to bojuje s Call of Duty a Battlefieldem a podobně, ale osobně si myslím, že to je teda jako velmi dobrá hra. Jako vážně. Jestli to nepodělají nějakým blbým pay to win modelem, který zatím nevidím, tak hej, ale nesmíte posílat ty další žádosti, jinak se tam nikdy neproklikám. Vy mi tady posíláte další žádosti. Tak. Další mozku, ale já chci ty letadla. Já nechci switchovat, aby jsme měli. Tak, všechny dámy a pánové, jsem vás aktuálně pozval. Všichni jste v mých přátelích a já jdu teďka random, kde se jedno vezmeme třeba tady ze spoda, druhého tady a třetího tady. Random, přijměte partu, jakmile budete v partě, dejte hnedka ready, ať nemáte ten křížek a jedeme dál. Bohužel je úplně debilní, že tady jsou party jenom pro tři lidi, což je mi velice líto. Nicméně, pokud se chcete zahrát, i když nebudete v té mojí partě, tak jak říkám, ve stejný moment zmáčkeme tlačítko start a minule nás hodilo asi kolik to bylo, asi 10 lidí jsme tady hráli společně, fantasticky. Takže, vypadá to, že Roman nemá zájem, já se mu nedivím, takže já tady zkusím invitnout ještě někoho dalšího. Lezalo se strašně hard, já mám rád, že to těžké, když se to musím naučit, to je ono. Free top stříleček Heroes and Generals je lepší rozhodně méně pay to win než tohle. Já si nemyslím, ale v pořádku. Info ke hře v popisku, jak píše Mýtus. Mýtus, si děkuji tě, seš tady, tohle je trošku těžký stream. Je tady hodně otázek, takže jsem rád, že to tady takhle pomáháš, jsi skvělej. V popisku streama. V popisku stream máte odkaz, ta hra je free to play, prostě si ji stáhněte a budeme hrát, hotovo. Delay jedna minuta. Jedna minuta, ok. Budeme to teda plánovat, že spustíme ve stejný moment a jestli, dámy a pánové, dáme teda ten start ve stejný moment, počkáme teda, až se nám poslední slot zaplní a dáme start ve stejný moment a jestli se dostanete do hry, tak potom napište tady na YouTube do chatu. Tak. Vypadá to, že tady taky nemá někdo zájem, fajn, takže půjdeme teďka úplně, půjdeme úplně dolů. Ono se totiž pořád načítá, už to vidím. Ok, tak půjdeme třeba tady. Já už mám letadlo, musíš naučit, jsem se učil pořád, by to nejde, mám onem klou imen. No vidíš to, karabinu, to je skvělý.
Proč si vybíral všechny z vrchu? Já scrollu dolů teďka. Je to fakt random. Já jsem nečekal, že vás bude tolik. Já jsem opravdu si myslel, že to bude trošičku komornější akce. Když děláme tyhle referál odkazy, tak přijde pár stovek lidí. Teďka tady máme jako... mám jenom 500 lidí online v přátelích. Už stahuju. Díky, Filipe, díky. Tím, že si zhodu stáhneš a vyzkoušíš, podpoříš přímo tady ten můj kanál. Jak říkám, tady tohle je v podstatě sponzorovaný stream, což znamená, že i když to neplánuješ zahrát, ale jenom si to chceš vyzkoušet, tak to je přesně ono. Heroes and Genesis je jedna z nejhorších pay to win her, na kterou jsem měl tu čest. No, já jsem slyšel něco podobného, já jsem slyšel, že vývojáři dokonce banovali hráče, kteří vyjádřili na forech nějaké nesouhlasy. Osobně si myslím, já nevím, jak to přesně je, to je jenom, co jsem zaslechl. Fajn, máme ready partu, dámy a pánové, v 16:19, všichni klikněte na tlačítko start, a jestli nás to hodí do stejné místnosti, tak napište tady do chatu, jestli budeme ve stejné mapě. Takhle zvýšíme naše šance a hrát společně, i mi to líto, tady nejsou aktuálně žádné squady. Kdyby si měl povědat nějaký přesný čas, je to prostě já, který mám ve Windows, máš stejný čas, 16:19, klikni a jedem. Chybí mi ještě tak dvě hry do letadel, takže kurňa jdeme, 16:19. Tak, já jsem online, please invite, já invituju random, ať je to co nejvíce fair. Invo ke hře, popisku, přesně tak, dámy a pánové, zkuste, mrkněte se, je to super. Myslíš, že to půjde na 32-bitovém PC? Zkus, mělo by to OK. Tak, počkej, 16:18 ještě pořád, OK. Já to ještě jen stahujem. Hele, jestli dneska nestíneš to dostáhnout, tak když mě uvidíš online, mě prostě pozvi. A jestli to nestíneš dneska, tak zítra streamujem. Zase čtvrtek, 16:00, dámy a pánové, stavte se, budeme hrát. Je to ono. Tak počkej, já tady čekám, až to překlikne přesně na 16:19. A je to tady. Search. Schválně, kolik z vás se dostane do hry. Pokud se dostanete do stejné hry, pište do chatu. Je to samozřejmě lucky jako prase, ale je tam šance. Omaha Beach. Tak, kolik je tady lidí? Železný jestřáb je tady s náma. Čertík, Destroyer, Asusik.cz, definitiv. A na druhé straně Snowman. Vás je tady tolik. Oh my god, tak to je super. Tak, tahle mapa je super. Já jsem ji nehrál nikdy za Němce. Takže uvidíme, jak to vlastně bude vypadat. Jsem zvědav. Wow, už jsme tady. Myslím si, že budeme trošku jinde, no. Tyhle ty německé tanky jsou fakt cool, teda. Jsem tam, jsi Číňan? Nejsem Číňan. No jako je to možné, že jsem Číňan vlastně ve finále, tak jak tady přemýšlím. Máme kill! Pojedem. Nesmí se tady vylodit, dámy a pánové, nesmí se vylodit. Já ale nevím, kde mají ten spawn point vůbec. Tam jsou. Yeah. Oni tady můžou mít i tanky, já si nechám ty protiarmorové střely. Jo, pěkně jsme ho zabili, nějaký Ladark. Tady po mně někdo střelil nějaký Kemr. Já bych se rád dostal někam... Co to je za tank tohle? To je dobré, to se mi líbí. Jo, tu je několik tady. Doufám, že můžu zamířit tak nízko. Yes. To je tady, jak tady capkají. Ty vole, jsou už tady! To snad ne, oni mi zničí můj tank. Co to tady je? Tak kamo! Jsi přesně nechtěl, co se stane. Nevadí, máme zničený tank, ale... Ještě pořád šance, já couvnu. Opravíme. Jak to se kouří se z našeho tanku. A doufám, že mi někdo nestřelí dozad. Zpátky znova. A jeden vole, nebudou mi brát můj tank, ani náhodou. Hehehehe. Oni jsou tady, ti bastardi, to není dobré. Jsem nečekal. Jsou rychlí. Máme trošku poškozeného pilota, ale to nevadí, on byl vždycky takový trouba. Tak, to trošku bumpy. Dej, tam jich je miliarda. Tak, ale to do mě střelil tank, to do mě musel střelit tank, nebo někdo s bazukou. A já vůbec nevím, kde to bylo. Mají vůbec bazuku?
Zase jsem zabil Ladarka, ty vole, chudák. Že po druhé, co jsem ho skropil takhle. Ty, tady ten nějaký divočák běží. Už není. Hej, hej, ne, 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 opaž se to na mě hodit. Opaž, a tak teď tě přejedu, vole. Ten kemr. Viděli jste, jak to po mně vrhnul a tady... Oh, já jsem dámy a pane, žil úplně ve stínu. Nevadí, jedem, ten tank je stejně poškozený trošku. Pojďme ku předu a pojďme to tady trošku produftovat tady tyhle. Já vůbec nevidím za sebe, já bych mohl vylézt nahoru, ale to bylo naprosto... Naprostá divočina. Tak, a to je v pohodě, to si nevšimejte, já jsem si chtěl trošku pročistit hlaveň pískem. Bylo letadlo. Okej. Okay. Nazdar Valečíky, čau Arčíšku, jak se daří? Tak, já vůbec nevím, kde kdo je. To je tank! Yes, zabili jsme dva. A tam je další tank. Další dva tankery, výborně, oni jsou tady, jehej, tak teď jsem vlastnoručně zvrátil tok této bitvy. Stříme do zeleného, že jo? Tak, výborně, tank zničený a druhý tank, ty vole, dámy a pánové, tak teďka... Tak teď jsem to totálně zounil. Teď mi neříkej. Jo, ty po mně budeš střílet? Počkej, on je tam ještě jeden. On tam je ještě jeden tank, já jsem se ho nevšiml. Já nebudu couvat, já jsem odvážný. Dva tankéry jsem zabil, výborně. Tak. Děláme obrovskou paseku v nepřátelských řadách teďka. To by mohlo být i tři tanky, co zničím tady. Oh my god, to je tak intenzivní. Tak. The vehicle is on fire. Nezájem. Kapitán musí jít dolů z lodí. Co ty po mě střílíš tady? Tak. Jsme dead, ale nevadí. Walter ještě žije. Walter se uteč. Já jsem teďka zničil tak 7 tanků mi přijde. Zdrháme. A pozor, děj. Už tady na mě čekali. Tak, já bych chtěl zkusit snipery německé, jak mají. Oni mají totiž Kar 98K, což je boží zbraň. Pochopitelně. Takže půjdeme se podívat. Není to tank, to je vozidlo jménem Puma. Dobrá Puma. Jakože fakt, teda myslím, že... Nevím, jak to bylo historicky, ale po stránce gameplay bych teda definitivně řekl, že je to lepší než ten spojenecký. Tady... Viděli jste, jak tam kropil naším vlastním kulometem? To snad ne. Ahoj ty besty, chtěl jsem dávat dobrého vojna. No one from you, je to, vybírám random, strašně rád bych se hrál s váma všema, ale přihlásilo to vás tolik. Stáhni si hru, buď ready, připoj se, hodně se nám osvědčilo, všichni se queuenou ve stejný moment, já vždycky vyhlásím kdy. A to ti teda zásadně zvýší šanci, protože teďka nás je tady, jako teďka v podstatě máme full lobby. To je tady spousta Čechů, podívej se na to. A to jsou lidi, kteří se nedostali do party, ale ve stejný moment zmáčkli tlačítko start. A hraju s náma teda, no. Takže do toho, já zkusím tady, počkej. Ty brďo, děj. Sebr to. Tam jich bylo tak 500. Yes, Red Wolf, já tady si koleduju. Ne, já tady už nemůžu být, já jsem stra... Tady je žebřík, aha. Tak, kde jste kdo? Tady není nikdo, tady je zase tank, já ho marknu. Oh my god, tady, jak je pomalej bastard. Netrefil jsem se. Tak a jdeme zase na střechu, protože ta se ukázala být dobrá. To je živě, ano, je to živě, hrajeme s diváky, takže se neboj připojit. Je tam jich zase pár, seber to! Oni to zničili? Ne, já jsem to koupil. To jsou... Oni jsou už tady, ne, já nemám přebytla, ne, nekoukej na mě. Ne, já to minu, no to snad ne. Tak, dobré, dva dole. Ještě tenhle, odkud to šlo? Oh shit, já musím zpátky dolů, oni jsou za náma, rychle. Dobré, já nemám zbraň na blízko. Jak jste se sem dostali, smradi? Já to tady nemůžu kropit tou sniperou, ale takhle na 5 cm. Co to jako děláš? Poky, dej mi tu tvoji zbraň. Dej to sem. Tady totiž jsou další hráči. Já je slyším, jak tady capkají. Tak se mi to zdálo. Seber tu zbraň. Nemám místo.
Je tu delay asi necelá minuta. Tak, oni už to zabrali. Já tady hantím killy a oni to tady... Oni už to chtěli zabrat. Já jsem rád, že jsem umřel, protože můžu jít teď někam, kde nebudu úplně k ničemu. Tak, mě to hodilo do stejné mapy, ale pokud já jsem nehrál se Starakem. Kruci, tak to je škoda. Nevadí, hele, ještě budeme hrát, neboj se. Máme ještě čas. Neposrát se gameplay, historicky je Puma lepší, jak ten americký tank. Se jmenuje Stuart. Vidíš to, já se bohužel v tomhle vůbec nevyznám. Takže jsem rád za osvětu. Tady musíme udržet dlouho, jestli zaberou ten další bunker, no tak to budou postupovat teda hodně rychle. To by mě teda vůbec nepotěšilo, ale tady jsme opevnění, tyba, tady není možné, aby se dostali. Já mám teďka útočníka na blízko, takže já půjdu trošku dopředu a schválně to trošku pušneme, jak lidně umřeme. A pak si vezmu nějakého zase snipera a budeme to jistit zálky. Jo, to je pravda, já jsem mohl vypnout to, abychom hráli za Amíky, že jo? Za Němce, nevadí. Ty vole, tak plivu na tebe! Hrom tě vem! Chtěli jste to? Přežil jsem, ale teda dáme a pánové, tu ránu na duši neošetří ani ten nejlepší medic. Tak tohle bylo strašně trapný. Smažte stream. Smažte záznam. Strašně to kope tohleto. Jako, ale přesně to kope tohle zbraň. Bastard. Mám ještě nějakého dalšího kolegu tady. Oni jsou tam nahoře, aha. Oni jsou i za mnou. Oni jsou úplně všude. Dobrý, příběh nekončí. Mám ještě 20 nábojů, které se nebojím použít. K zemi! To je smrad. Tak, budem tank a jedem, dámy a pánové. Je to živě, je to živě. Má to zhruba 15 giga, je to free to play, je to fakt dobré. Stáhněte si to, prostě se neptej, abych si zahrát. Já teďka jedu do tanku. A jedem. Jako já bych teoreticky mohl stát někde tady, protože tady máme pěkný výhled, musím jenom najít ten dobrý úhel. Protože tady jako přesně tam dole jsem někde umřel. Já si přebiju na high explosive náboje. Ale mnohem rychleji se zahřívá tady tenhle. Já potřebuji trošku více dolů. Hraješ War Thunder? Hrál jsem, teďka už ne. Teďka asi přesedlám full na tady tohle. Tak, sjedeme trošku do lepší pozice a budeme drtit tu pěchotu. Tak, tam je vole, děj. Tam bych je, ježmarja, takový cirkus tam. Tak, hlídáme to tady. Oni co zabírají? To ne. To se nesmí stát, hoši, braňte to. To bude úplně drtivá porážka, jestli to rychle neobráníme. Já to tady musím kropit, aby tady nepřicházeli další lidi. Ale dál už nemůžu jít. Leží tam, dívej na něj. Pošlem mu tam ještě jednu. Utekl. Tak, je to lepší než War Thunder. Hele, War Thunder je o letadlech, tohle je spíše o pěchotě. A jakékoliv tanky a letadla jsou bonus. Já teďka plním důležitou roli, jak ropím. Příchozí. Tam jsou, děj, tam jich je. To je tank? To je tank, přebijeme? Přebijeme na armor? Už po mě střídej. Co se netrefil, já mám takový strach, že tohle asi nedopadne úplně dobře pro mě. Jo, totiž, on je tady, aha. Pak se nesmí, oh, to jsem mu střelil do nějakého sudu s výbušninama, které tam měli na palubě, ne? To udělal úplně to samé. Nevadí. Ujedeme. A opravíme. Nemějte strach. Co mi to tady někdo vole stál na tom tanku? Co tady děláš? Já to teda fixnu. Puma říkáte? Dobrý tank, plně dobrý tank.
Tak, jdeme zpátky. Je to, ale je to trošku stuhlé. Nejde to. To šlo nám palivo. Tak já si sednu jako já točím se tím jako gunner, už vím, proč to nejde. Ne? Tak vole, co je? Jo, aha, my nemáme posádku, já jsem zůstal jako jediný naživu. Tady tank, děje. To bych chtěl vidět, jak to teďka obstojíš, když já tě tady budu ostřelovat. Zachráním, vlastnoručně zachráním celou Omaha Beach. Tak teď jsem, ty vole. Nestoj tady, vole! Vidíš, že tady zachraňuju situaci? Celý den jde. Pěkně se odkryl ze spoda, nice. Ten tank je tam úplně příšerný, ale myslím, že už je dead. OK, fajn. Nemáme posádku, jsem tady jako jediný, tohle je vlastně statický turret. Nemáš drivera? Nemám, no, mě všichni zabili, já jsem si nějak nevědomil, že už jsme... Ale to je taky super detail. Zabrali další point. Tak to je špatné, ale. Tak to je špatné, oni to pušou strašně moc. Co za kemra, nedostane už nikdy invite. Trefili jsme se? Trefil jsem se. Tady ten tak je. Netrefil jsem se. Yes. On je tady, zamyslil. Jak to pomalu má tu hlaveň. OK, vezmu si snipery a jdeme něco vyřešit. A i zítra bude jako dnes, ano, bylo včera, bude dneska, bude i zítra. Od úterka do pátku, tady prostě jedeme, budeme tady vždycky hodinu, budeme, dneska tady jsme do 17 hodin, což znamená, budeme hrát. Zahrajeme si společně hry, dámy a pánové, přidejte se, zahrajte si, jakmile skončí tahle mapa, jdeme na další, bereme zase random lidi, let's go. Tady máte, kurde, dívej, kolik tam je. Tady mají fakt jako, tady to je divočinka. Tady to je v skutku divočinka, musíme trošku zabránit jejich postupu. Moment, něco mi padlo. Nice. Co stahujou, dobrý. Red Wolfa jsem teda. Celý squad Red Wolfa jsme teda odpravili. Pan Pil, Sokoru, napadl jsem se ve stejný čas, jako mám, teda to jsou jinak super streamy. Hele, díky, sorry, já jsem omlouvám, dámy a pánové, já jsem fakt nečekal, že vás bude mít tolik zájem zahrát si tuhle hru. Je to neuvěřitelné. Doufám, že se dostane na většinu z vás, na všechny to asi nepůjde, protože je vás fakt strašně hodně. A vydržte, hnedka budeme na další hru, zkuste, je to fakt fajn, zkuste si to. Tady strategicky umístěný strom. Už po mě střílí, vemte si to někdo jiný. Chcete tady? Pojď, vem si to. A tady nebudu střílet teďka. Tady děje. Už není. A tady taky. Už není. Za kempenci. Už nejsem, svičneme se. Nemám už nikoho? By zabili celý squad. Jestli bude týden války, zkus natočit. Ne, ty jsi to nepochopil. Týden války je na jednu hru. Když jsme měli týden tanků, tak to bylo na Armor Warfare. Tady tohle je jenom na jednu hru. Jestli chcete si zahrát, let's go, je to free to play, je to fakt fajn. Vybíráme lidi z chatu. Takže pojďme. Já se tady asi zkusím tak trošku lehnout, dámy a pánové. Já udělám takového zakempence trošku, bych to viděl. To neznamená, že ležím. Pomenej nějakou samotnou duši, která neví, která by je. Oni jsou tady. Byl jeden. Jsem ho mohl zabít v letu, sakra. Nehazej to tam! On to tam hodil. Viděli jste, jak to tam hodil?
nevím, kolik mám ještě přeměřovat úplně. A řeknu vám jednu věc, tolik to není. Díky, že jsi mi upozornil na tu hru, protože je super. Díky moc krát. Bude týden lodí, hele, zatím to není v plánu, ale když jsem to samé jsem říkal, když měl týden tanku, jestli bude něco podobného. Tak uvidíme. Zase Red Wolf, ty vole, já mu budu muset koupit sub na Twitchi, protože ty vole, ten seriózně trpí tady u mě. Připraveš zprávu, kde se dá stáhnout pomaličet, by byl taky fajn. Hele, to bychom mohli udělat. My tu si můžeš, nebo já to zkusím. Bychom možná mohli udělat. Udělat tohle. A zkusit to připnout. Nahradit připnutí. Tak, mělo by to být. Díky za upozornění, to je dobrý nápad. Kurde! Kempil jsem tak dlouho, až jsem dokempil. Nevadí, jdeme do bitvy. Zkusíme se spawnout někde tady. Nevíš, jaké free hry? Co třeba tohle? Ty jsi nějaký rozmazlený? Tohle je dobrá free hra. Tohle je dost dobrá hra. Jako dlouho budeš hrát free hru, která je tak fajn. Nemusíš přeměřovat vůbec, ale trošku jo, ta balistická křivka tady je. Záleží jak moc no. To byl on! To fakt, že byl on? Viděli jste to? A zase Red Wolf! Radoslav Šín poslal 50 korun. Ahoj Radoslave! Oh shit! Já nemám... Oh, to je tank a já na to nejsem ready, já nemám žádný granát, ale... Ne, já jsem byl v pozici. To tam má někdo... Už ho tam nemá. Už ho tam nemá, machine gun je pryč. Oni jsou tady! Těch, kolik tam je? Ty vole, berem tank a jdem. Let's go. Jaké, co je zatím tvoje oblíbená jednotka? Hele, mě baví fakt hrát s těžkou technikou, tanky. Myslím, že mě budou bavit i letadla. Už jsem si ho furt odemkl. Dneska bude Twitch, ano, dneska budeme v 17.00 na Twitchi, ale budeme hrát komunitu. Nebo možná, ty vole. Já budem hrát komunisty. Necháme si endliste tady. To je fakt dobrý tank tohle. Ok, popojedem. Půjdem po cestě tady, ať nejak úplnej. Jak dlouho to bude zdarma? Navždy, je to free to play hra. Trošku pušujeme možná moc, ale to nevadí. Já jsem odvážný. Už to ucítili. Ucítili hněv mé hlavně. Ej, přestaň tady házet. On tady bude někde nějaký další tank? Ne. Je tady fakt hodně, ale musíme podpořit naši pěchotu. Naše pěchota, dámy a pane, potřebuje trošku lásky aktuálně. Oni jsou úplně tuzí. Ty, to je náš tank, aha. Inženýři jsou taky sranda, no to teda. Pacha za tebou, já nemůžu sklopit hlaveň tak nízko. Tank, to prčic. Pěkně jsem trefil. Tak, do hlavně. Dobrý, máme double kill. Další tank. Zacoupej mi, já nemůžu sklopit hlavě níž a nemůžu jet. Já si musím přesednout. Musím trošku popojet dopředu. Prčic, mi zabili pilota. Sakra práce. Jak to funguje, když si... myslím, že ta kampaň se nespojuje, myslím, že ta kampaň je rozdělená. To znamená, že já teďka hraju Němce, co znamená, že mi nelevelujou ty spojenecké tanky. Letadla, promiň. Pochopitelně, no. Tak. Já dostanu za 5 hlavu. Možná za méně než 5 vteřin. Půjdeme se přemístit. Jdou po nás ze všech stran, jsou dobří. Znáte ten pocit, jak jeden týpek vy nám máte pojet celou skladu? Ne? Fakt, celou sradu si dal sám, jo? OK. Tak to seš teda dobrý. Odkud to jde?
Odkud to tady na nás lítá? Bylo mnohem blíž, než jsem si myslel. Mnohem blíž. Jak si tě přidám do hry? Stačí se podívat do přátel a napsat mé jméno. Starosti jsem psal, Heroes of Iron 4 nemám v plánu zatím rád. Já mám rád strategie, nemám rád úplně válečné strategie. A Hearts of Iron je trošku, je to, není to úplně přesně pro mě. Jsem ho střelil do rozkroku, ty vole, to byla krutá smrt. A oni už mají tenhle kemp zabraný, Ještě máme kolegy, pojď. Já nevím, jak se dává my... Počkej, vole. On je všechny vypleskal, on nás všechny vypleskal jeden týpek. Ještě ne, ještě žije. Už nežije nikdo, už jsou všichni mrtví, naprosto skropení. Dobrá, vezmeme si MP34 a jdeme na to. Jsi nejlepší, už to bych skoro stáhlý, ale stíneme ještě určitě jednu hru, takže buď ready, buď naprosto ready. Jaké jsou tvoje negativa na téhle hře? Negativa jsou aktuálně spíše mimo hru, co znamená, jde vidět, že pracovali na hře, ale ještě nemají moc udělané třeba gildy, mi tady chybí, nebo nějaké squady, nebo klany, nebo text mezi přáteli, to tady úplně chybí, co znamená, ale to je něco, co se dá velmi snadno opravit. Co se týče gameplaye, oni hodně moderních věcí tady dali, které jsou, ono to vypadá jako úplně regulární střílečka, ale jo, když trošku ale si nakoukneš pod povrch a zamyslíš se nad tím, jak oni to vyřešili, tak uvidíš, že to jsou fakt jako dobré řešení neúplně jednoduchých nápadů. Dobré nápady neúplně jednoduchých problémů, které jsou... Prčic. Oni jsou všude tady už, oni jsou mnohem dál, než jsem si myslel. A jo, ale jako v tenhle moment bych ti asi nedokázal říct žádné velké negativum. Občas se ti bugne nějaká textura, jo, občas to vypadá, že se prostě zaseknou ve zdi tanky a tedy, ale to jsou takové, jsou v podstatě detaily. To jako fakt není, jako v základu té hry si nemyslím, že je nějaký velký fatální error, který by se nedal to. Tak, díky za tvého členství, pane Pilnaper. Děkuji velice. Jak dlouho trvá jedna hra? Záleží. Třeba 10 minut, někdy půl hodiny. Záleží, jak jsi dobrý. On tady někdo postavil bránu, já to tady rozbořím, děkuji. Sorry. A pojďme lovit ty tanky, protože teda oni tam dělají obrovskou paseku. Kde je tank? Kde je nějaký nepřátelský tank? Ukaž prstem a já ho odpravím ze světa. Už je zničený. Nebo není zničený? Už je zničený. Teď už nás obtěžovat nebude. To je dobré, tady druhý hnedka jeho kamarádi, vej. Musíme střelit hnedka první ránu, jen tak, aby jsme otevřeli. Nezničili jsme ho, ale... Definitivně jsme načetli. Asi není dobré, kámo, že jsme otáčíš ke mě zády, to myslím, že... Úplně nepotěší. Kdybych věděl, kam střílet a hrál bych více War Thunderu a těchhle stran, tak bych mnohem byl užitečnější tady v těchhle fightu, ale se nedá nic dát. Co to tady je? Smrádek. Chytře to udělali, zasmoukovali a pak mě... Gaijin má i vlastní engine, já to ti neřeknu, já vůbec nevím, jak na čem to běží, popravdě řečeno. Jako lepší Heroes and Generals, přesně tak, lepší Heroes and Generals, je to v podstatě jako... Je to přesně to, co jsem chtěl od stařičkého Call of Duty, aby vždycky bylo. Aby to nebyl jenom fight na, prostě na Karentánu a Toujinu a těchhle malinkatých mapách, ale aby to prostě byl velký warfare. A je to fakt super. Je to fakt super. Já si to nemůžu vynachválit, protože tady fakt není téměř nic, co já, relativně casual hráč těchhle stříleček, bych chtěl víc. Já jsem úplně happy. Já to... Trošku moc ušů se mi zdá. Tuš. Tank. Netrefil jsem se, ale tak tomu muselo oholit vratku. Nemám žádnou... Nemám, tak toho tanku si nebudem všímat prostě, stejně s tím uděláme. Tak. Tím tankem nic neprovedeme. Oh shit, tady je vylodění Normandy, doslova. Kde kolik tu je?
Ty vole, tak to se divím, že jsem přežil teda. Já potřebuji nějaký rychlejší, já potřebuji ty MP, pojďme. Middle mouse button. A, pane starče, díky, díky, to jsem nevěděl. To se bude fakt hodit. Vypadá, že prohrajem, dámy a pánové, vypadá, že prohrajem. Jak jsme na tom v tabulce? Jsem druhý se 70 kily. Kurňa, jsem dobrý. Oni už jsou fakt i tady? Ne. Jo. Ty jo, ale tahle zbraň, dámy a pánové, ano, má 30 nábojů. Skoro, ale teda... To cuká teda. Defeat. Prohráli jsme. Je to takový free to play Battlefield 5. Ano, ano. Je to takový Battlefield, který jsem přesně chtěl. Je to fakt fajn. Hraju jednou rukou, no to jsem šikovnej. Tak, dámy a pánové, máme další hru, stihneme ještě jednu, což znamená, já lívnu partu. Kluci, děkuji za hru. V tenhle moment já budu pozývat náhodně lidi do party, pokud vás pozvu. Tak to přijměte a dejte se okamžitě ready, ať vás nemusím kikovat. A jestli se nedostanete do naší party, protože tady jsou jenom 3 sloty, tak se tak klikneme na stejný moment. Ve stejný moment na tlačítko start a to nás vlastně hodí do stejné party. Takže já jdu teďka random, máme 49 další žádostí, dobře, tak já to budu. Čekaj, já půjdu teďka hodně dolů, půjdeme hodně dolů. Tady budeme teďka lidi, kteří začínají třeba na S. Tak, poinvitovali jsme a já mezi ním budu teda posílit žádosti, přijímám všecko, let's go. Lock na 50 fps, vážně? Ani to nevidím popravdě, že to je locknuté na 50 fpskách, jsem si nějak nevšiml. A to jsem na to většinou vhodně, to se divím teda. Jakože to je free to play, je to skvělý, lepší než nějaké hry, které stojí 10 euro. Je to tak, no, je to vážně tak. Tak, jak jsme na tom, máme partu. Máme jednoho týpka, dva ještě čekáme, ok. Chviličku počkáme. Jo, jako já jsem hrál spoustu her, hráli jsme různé, ale ty online hry většinou, když jsou nějaké online střílečky, tak to většinou tahá to, že to prostě nemá dobrý gunplay a že to je divné a tak dále. Ale tady to jako jde fakt dobře, no. Až mě to fakt překvapuje, jakože já si myslím, že bez problémů by tuhle hru mohli vydat jako placený titul, na který by si účtovali, já nevím, 25 euro úplně bez problému a oni to prostě se rozhodli, že to vydají free. Zajímavé. Tak, pozvali jsme, máme dva, ještě jedno, čekáme a dámy a pánové, pokud teda se nedostanete do naší party, tak nezoufejte, protože jsme to zkoušeli, stačí kliknout v podstatě na start ve stejný moment a je velká šance, že nás to hodí do stejné party, takže počkáme, jestli tady to ještě pan přijme a jestli ano, tak jdeme na věc. Kolik už máš friendů? No, teďka online 537, offline mnohem víc, protože tohle bere jenom online lidi. Pokud tu hru chcete vyzkoušet, dámy a pánové, zahrát, tak se vrhněte se do popisku videa, tam máte odkaz na tenhle stream, odkaz na tuhle hru, je free to play, tím, že si hru stáhnete, zahrajete, přímo podpoříte tady tento YouTube kanál a já z toho samozřejmě budu mít velkou radost, protože kurde. Tak, zkusíme třeba železný střáv, hráli jsme spolu, ty jsi ale nebyl v partě, zkusíme invitnout. Stejně to je i War Thunder, vidíš to. Tak, jsme ready, dámy a pánové, takže dáme všichni ready v 16.51. Co znamená 16.51, všichni klikněte na ready. A mělo by nás to teda hodit do stejné party. Minule nás to hodilo. Pokud vás to hodí do stejné party, tak napište tady do chatu, že hrajeme společně, ať to vidíme. Budeš hrát i offstream? Já včera večer jsem hrál, s pár lidmi se tady dobíjeli Omaha Beach. Tak, 51, ok, let's go. On to nepřijal, rušte to, nehledejte 51. Železně stravený se okamžitě ready, nebo vole. Já tě budu muset kiknout, pane železně střáv. Je mi to velice líto. Tak, v tom případě, dámy a pánové, 16.52. 16.52 klikáme, jo? Počkej, on je taky velký delay. Ok, tak dáme 16.53. 16.53 a já myslím po invitu někoho, protože on je tady, ten YouTube má velký delay. 16.53 klikněte a jedem. Ok? 53, teďka já mám 51, takže bez problému stíhneme ještě jednu hru. Já tady zkusím poinvitovat, ale jestli to nepůjde, tak se nic dělat. Už jsem ve čtvrtce stěhování, nice. Ono na Twitchi by to bylo trošičku lepší, ale to nebudeme streamovat. Tak, já tady invituju, já mám ještě, teď mi to přeskočilo na 16.52 a říkám 16.53, dámy a pánové, 16.53, to je to magické číslo. Kde půjdeme společně do hry.
Tak líbujte hru. Sorry za tohle, já jsem nevěděl, že to, že pan Železný Jestřáb nebude ready, ale to se mohlo stát každému. Tak. Tak, tenhle týpek nechce a prostě počkej, já budu koukat na 1653 a jdeme, dáme si ještě jednu bitvu. Já chci fakt ty letadla! Už bychom měli končit, ale já prostě, mě to fakt baví, já dáme si ještě jednu hru. Ještě, už přetahujeme a já budu díky tomu na Twitchi asi trošku později, ale to vůbec nevadí, protože mě to, mě to fakt baví, tahle hra. Tak, počkej, 1652, ještě furt. A 53 a jeden, vole, jo? 53 je naše číslo. Jestli se dostanete do stejné hry? 1653. Tak, napište do chatu, že jsme společně ve hře. OK? Už to načítá, takže jestli jste teďka ve hře. Tak, co je tohle? Labré. OK. A počkej, já se podívám teda, jestli jsem tu tank s dovolením, mě to s těma tankama baví. A podíváme se, kdo tady je. Jo, děj se, Creeper.cz, Formáček, Truhlář, Imbusák, ten je vlastně s náma partě, Pajusček. Jo, tady se z vás hodně připojilo. Ok, jdeme na věc, dáme, pánové. Jdem to tady skropit. Já ještě jednou musím říct, já jsem nečekal, kolik z vás se zaregistruje, nečekal jsem, kolika z vás se tahle hra bude tak moc líbit. Je zarážející, jak moc z vás se zregistrovalo. Nečekal jsem to, to znamená, že asi nebude možno zahrát si úplně se všema, ale vynasnažím se, aby se na nejvíc z vás dostalo. Takže trpělivost. Když mě uvidíte offline na YouTube a nebudu streamovat, ale ve hře vůbec se nebojte a klidně mě pozvěte. Ty brdě, jak jsem mohl vystřelit tolikrát a nedat si ani jeden kill do takového houfu lidí, to nemám rozumím. Už to začíná. Jsem tam. Nice. Hraju proti tobě. Tak mi to ukáž, jak se to hraje. Vysvětli mi to. Ty vole, tady teď... Zaboha, já nemůžu sklopit hlavy tak nízko. Ono jako ten tank je strašně silný, ale mě se neuvěřitelně líbí. Ne, plamenomet, ne. Mně se strašně líbí, oh shit, tady je. Jak ten tank je absolutně děsivý, já to prostě nemůžu zabít, já si musím počkat, až on zamíří. Musím si správně najet. Pazdráte, to jsme tady hodil granát, musím rychle ujet. Prostě není to všemocné a to je skvělý. Já to tady projedu. Vyčistíme ty barikády. Pěchotě teda hodně pomůžeme, řekl bych. Nice. Čus, Zoši, pojde. Čus, Zoši, sorry, já to tady jenom zbořím, ať to tady nás nemůžou používat. Voda. A jdeme si udělat další kolečko. Náš tank je ku podivu ještě teda. Nedostal tak moc počuní, jak jsem si myslel, ale ten plamenomečík mě vyděsil. Ten dokáže ten tank poměrně snadno, wow. Poměrně snadno eliminovat. Viděl jsem hru poprvé od tebe, Manharano, a zhruba 20 hodin herního času. Nice. A teďka jsem četl tvůj komentář, já jsem spadl. Zapadl jsem do bláta, ty vole. Teďka tady přijde někdo s otevíračem na konzervy a já budu úplně absolutně v čudu. Jak moc bezbrané pozici jsem. Oh. Kurňa, kam jsem se dostal? Tak, let's go! Válka pokračuje, já musím taky. Oh, teď jsme se přeměnili na letadlo, to je Transformer, tohle to není tank. Fajn. Ok, cool. Jsme zase na mě a pánové v jednom ohni, let's go. Už jsem zase ready, slow! Ty vole, to je... Tak. Tak, a je teďka. Tady. Ten nějaký stavitel. Pořek stavitel, budovatel, dámy a pánové, ten nechtěl válku, ten chtěl budovat farmy. Z
Zahřál se mi kanon. Já mám pořád ty armor piercing, já vím, je to schválně, protože když přijede tank, tak ten jako jediný mě reálně dokáže zničit. A já potřebuji být připravený proti němu, protože pěchotu, jako ta, tu zničím. Ale tank ne. A právě proto, jestli bude mít ten nepřátelský tank jednu free ránu, kvůli tomu, že já mám protipěchotní střely, tak jsme všudu. Dobrý den, ahoj. Tak, vypadá to dobře. Můžeme teda trošku pušnout. Viděl jsem tank? Byl tank, já jsem ho vůbec neviděl. Já jsem ho vůbec neviděl, já jsem úplně slepá. OK, tak teďka dáme pánové, bereme submachine gun a jdeme to tady trošku propušovat. No tak na pozdravení, výborně. Tím tankem může zničit i stěnu, ne všechny. Některé budovy, nebo většina budov jsou nezničitelné. Ale v podstatě cokoliv postaví nepřátelský inženýři, tak to můžeš rozebrat na atomy v podstatě. A velmi snadno. Pro kolik je to mapa hráčů? 11 a 11, ale ty máš sebou tým botů. Což znamená, že když máš třeba sebou 4 boty, tak najednou na každé straně 50 lidí. Já jsem slyšel kroky. My se tady obcházíme, nebo co? Slyšel jsem správně. Tohle ledí je úplně otřesné. Tady mají dokonce včely, ty vole. Nebo vosy, ha? Jsou snipeři, takže máme tady poměrně easy job proti nim. Ti nás tou zbraní neměli by tak moc poškodit. Ale když jsme u toho, co klidně vezmu, ten Kar 98K, neb to je fakt jako super zbraň. Budeme ho používat v nouzových situacích. Už jsou tam vzadu? Oh shit, on tam je. Kurde. Tuš. Já si slepý, mano, moje. Dneska bohužel bez štěstí, já jsem připraven na zítřek. Pane Mečíku, já doufám, že budeš. Díky za podporu. Děkuji, dámy a pánové, jestli jste si zkusili zahrát. Jak říkám, podporuje to přímo to, co dělám, takže úplně přehled díky. I když to neplánujete hrát, tak už jenom to, že to zkusíte, je úplně super. A hlavně i zítra jeden. Přímě nevím, jestli Molotov něco dělá, ale jako přidali jsme mu na epičnosti, bych řekl. Jako vypadá děsivě teďka. Ten nepřátelský tank. Vypadá jak Hellrider nějaký. Plamenomečík? Ne? Okay. A tím, jak hraješ s tím týmem botů, jo? To je prostě mechanika, která je úplně boží. Nejenom, že máš spoustu cílů, které jsou relativně snadné na poražení, jo? Ty boti jsou fakt jako pepegové, kteří tady prostě běhají a většinou nedokážou dát nějaký pořádný kill. To znamená, ty killy můžeš dát, ale když ty náhodou umřeš, tak se vtělíš do těch botů a pokračuješ ve hře. To je prostě úplně geniální, my si měli patentovat pomalu. Počkej, jich tady nějak moc, to bude všude. Já, let's go. Musíme vyhrát, si chci odemknout. OK, nevšimej si mě, pane tank. Ty vole, těch tady je, ty mě zabil dokonce nožem. Nevadí, můj kolega ještě žije a neudělal stejnou rašovací chybu, jako jsem udělal já. Má dokonce explosion pack. Uvidíme, jestli jsem se trefil, já jsem musel velmi rychle hodit, aby jsme... Definitivně jsem se netrefil. Co ten můj poslední? Ten má taky explosion pack, ok. Pojďme zkusit hodit ještě jeden ten. Tady měl být ještě ten tank někde, ne? Jak se viděli jste, jak mu to proletělo? Nevadí, ještě žije poslední kolega. Já ho zkusím zabít pešem. Co to je? Jsem měl nějakou gumovou pažbu. Nemá explosion pack, kdybychom měli bazuku, tak mám tak 30 kilů. Mě tady cupitají. Jdou si pro mě. Oh shit.
Co je tady? Tak. Prčic. Já chci nějaký. Jak říkám, proti těm botům to není tak těžké je zabít, jo? Není, oni jsou fakt jako celkem slabí, ale furt to není úplně simple, pěkně to projel. A člověk tady ty vole dokáže nahrabat hodně kilo a pak si připadá, že nehraješ takovou tušku, no. Furde. Tak, dobrý, vezmeme si teda snipery a jdeme na věc. Tohle je nová hitovka, ano, tohle je nová hitovka, o tohle uslyšíš ještě dlouho, je to jako, má to dobré hodnocení. Co jsem viděl od lidí, kteří to hráli, jako na, nikdo si na to nestěžoval nějak výrazně. Vypadá to, že ten gameplay bude super a jakmile to trošku rozvinou, tak to je skvělý. Jako já vím, že to furt opakuju, ale já... To se nestává tak často, že by nová hra vyšla a byla takhle fajn. Tank! Pod tím svým Lee Enfieldem tady asi nevyřeším. Co to tady je? Vidíte, jak je tam okně? Bych ho chtěl střelit do té ruky. Ty vole, jak orloj, dějte, kolik se mi tam míhá. Já tam střelím trošku naslepo, jo? Tak, to jsem trefil do ruky. Ta bunny hopujou v okně. Fortnite 2, ne, to určitě ne. Jako takováhle hitovka to nebude. Nelez mi před tu ránu. Takováhle hitovka to určitě nebude. Ale jako u téhle hře ještě se budeme bavit za 7 let. To je stejně jako Warframe, jak i když je War Thunder. Tak prostě teraz viděl, že ta hra má prostě potenciál, že tohle fakt jako budeš hrát jednou za čas, vždycky si zahraješ si nový update a kdybych chtěl nějakého. Ale ne. Chtěl nějakou novou zbraň. Jako dívím se, že to je free to play, je to tak, no, je to tak, je to jako fakt tak dobrá kvalita, že jak říkám, kdyby to bylo za 25 euro, tak by to bylo podle mě úplně v pohodě. Mu pak s váma, hele, dneska tohle je poslední hra, kterou dneska jedeme, nicméně zítra pojedeme opět. Já si myslím, že to je můj. Zítra půjdeme opět v 16.00 tady na YouTube. Co znamená, já si dám Mad Monk, už začínám slábnout, počkej. Tak. Co jsem to říkal? Jsem to úplně zamyslel. A tady jsem si říkal, otevřel jeden e-mail. Zrakem, ne fyzicky. Myslím, je to lepší než Heroes and Generals? Já si myslím, že jo. A už jenom z toho důvodu, že Heroes in General jsem nehrál až tolik, jako hraju tohle. Valheim taky vyšel docela nedávno kvalitně. No, ale definitivně. Valheim byl hit. To byl jakože fakt jako hit. Prodal miliony kopií, tohle bylo výborný. Co optimalizace? Ale já nevím, zeptej se někoho v chatu. Já mám počítač, který tohle rozjede bez problému. Ale nepřijde mi. Ono většinou, když streamuješ, vole, blbej strom. Většinou, když streamuješ, tak vidíš, že to má problémy s procesorem a nezdá se mi, ale to je free? Ano, v popisku streamu to máš. Stáhni si a zítra si můžeme společně zahrát. Pane Absinthe, já souhlasím s tím, že kdyby to cinklo, tak je to trošku víc jako, že víš, ale na druhou stranu, když to cinkne, že jsi někoho zabil, tak ten moment tam přestaneš střílet a opadne nějaký takový strach. A já si myslím, že to je trošku škoda. Že by to byla škoda, protože takový ten strach z toho, kde jsou nepřátelé a jestli tam ještě někdo pořád je, je fajn. Já jsem tady teďka najal, já si myslím, že už tady nikdo nebude. Oh my god. To bylo wrong neighborhood tohle. Já umřu, tak za 5 vteřin, protože mi tady někdo hodí granát. A oni mi dokonce, aha. Oni dokonce zabrali bot, takže fajn. Jsem za zónou. Tak to je super. Tak tady nás to kýkne na chviličku. Musíme se dostat ven, už nás to zabíjí. My jsme totiž, oni zabrali point, oni nám to posunuli dál, nevadí. Optimalizace na dobré úrovni, mám celkově low end počítač. Fakt? Ok, tak to je hodně. Jako já si myslím, že když dáš takovouhle free to play hru,
tak počítáš s tím, že se dostane k lidem, kteří i nemají ty nejlepší počítače, právě protože tahle hra je zdarma. A tím pádem si myslím, že je hodně důležité se nad tím takhle zamyslet. Dělej si sandu. Je to hodně systémově náročné? Není. Teď to řešíme. Vypadá to, že to vůbec není systémově náročné. Rozjedeš to i na tom tvojem toustovači. Oni jsou fakt tady. Oni jsou fakt tady. Ale tak to já počkej, tvoje, oni naši jdou odsuď. Já jim tady doplním náboje. Tady prostě musíme být ready to. Je to i na Xbox? Je to i na Xbox a dokonce. Dokonce je to tak fajn, že když tu budeš to mít na Xboxu a já to budu mít na počítači, tak se můžeme hrát společně. Crossplay mají. Too close to another spawn point. Ok, tak to asi nepotřebujeme. Ale udělali jsme tady na... Wow! Ne. Nemůžu si to svoje kladívko? Padá to, že ne. Oh shit, tady je. Viděli, že jsem tam nakoukl? Ty brďo, oni se k nám blíží jak apokalypsa. Jestli apokalypsy, naprosto. Vše na ultra 110 fps. Boží. Miru otázky typu, kde to můžu se na doslova mít, to tady spamuje. Hele, je prostě... já myslím, že to hlavně... Asi tak asi... Úplně, já si myslím, že to hlavně jde o tom, že třeba teďka se někdo připojil a neví, víš co. V popisku streamu, dámy a pánové, je to free to play. Další dva dny tady budeme hrát společně. Stáhněte si, podpoříte přímo to, co tady dělám. A je to fajn, stojí to za váš čas, definitivně. Mám z toho úplně stejný pocit, jako když jsem před lety fakt natáčel ten War Thunder. Natáčel ten War Thunder a viděl jsem, jako říkám si, OK, tak to prostě budou hrát lidi i dalších voleb za 7 let. A taky, že jo. A tohle je přesně ono, to je úplně to samé, že prostě tady vidím, že. Tady se prostě nedá, to není scénář, kdyby tahle hra nebyla úspěšná. A já se vsadím, že za 7 let budeme dělat nějaký pravidelný YouTube stream a budeme říkat, jo, zahrajeme si třeba Enlisted, ne úplně, no můžeme si hrát Enlisted třeba, to je taková jako hra, kterou hrajeme všichni vlastně už těch 500 let. Takže takhle. Třeba Overwatch si myslím, že takovou životnost nemá, ani neměl. Protože ty víš, že Overwatch bude relevantní jenom do té doby, dokud oni nevydají dvojku. Pak jednička bude v podstatě o ničem a už se o to nebudou až tak moc starat. Jako jasně, že budou, oni nemůžou říct, že nebudou. Ale ono se jim to jako, wow, ono se jim to nevyplatí. Takže tam je to mnohem méně. Ale, tahle hra, to je jedna hra. Oni jich nebude 10. Oni nebudou pokračovat, oni budou, to je celé. A to je přesně to, proč mě to láká, že já prostě vidím, že tahle hra má budoucnost. Prostě když do nich dáš čas, tak ti to za 2 roky nezavřou a ty o to všechno přijdeš. Takže takhle. Ty vole. No dáme pane, dostáváme strašně na čuňánek. Já se tady s dovolením zkusím healnout, jestli mám, nemám, ok. Zkusíme, ty vole. Oh shit. Oh shit, kurde, kde? Ergot. Co přesně se tam dá koupit? Stáhnout hru zadarmo, aby si z toho něco měl. Děkuji Bruce, jestli jsem to pochopil správně, že si hru stahuješ, abych z toho něco měl, to je o tebe hezky. Musíš si stáhnout a zahrát. Aspoň chvilku. A je tam shop, kde si můžeš kupovat zbraně. Ale ty karty té zbraně dostáváš v podstatě i za normální hraní. Když zaplatíš dolárky, jako čistě jako fakt peníze, tak máš rychlejší postup, ale nemyslím si, teda aspoň jsem nenašel, že by tam byly třeba, jak jsou třeba prémiové tanky, že máš jako něco, co ostatní mít nemůžou. Aspoň jsem zatím teda nenašel. Jsem zatím na relativně malém levelu, takže... Co mi zabilo? Mě to spadne vždycky, jak umřu. Aha, to musí říkat rage quit. To je tvoje vina, nesmíš mačkat ten ale 4 hnedka, když umřeš.
Oh shit! Žertej slimáky! Dáme si kill? Já dal jsem si kill. Tak kempenec, viděli jste to? Tady ne... Čovej, tady mi chybí schody. Tady měly být schody, já jsem tam čekal, že tam budou schody. Jsem trošku smutný, ale trošku budu salty. Já jsem zastáhl hnedka, co jsem vydal video, problém, že na mém počítači spíš to slova, či si nejsem jistý, jak to... A to věřím, no. Tak tam někdo havaroval s letadlem, ten to moment. Není to tak náročné, ale jestli máš fakt toustovač, tak to si asi nezahraješ, no. O, ne, dobré. Čestáro, mám velmi důležitý dotaz, Gold Rush ve Slavě. Hele, za 10 euro jo, za 10 euro se to vyplatí. Je to zabagovaná hra, je to repetitivní hra, ale je pořád dost dobrá. Za 10 euro určitě. Za víc bych ti řekl, že si asi nejsem jistý, ale myslím, že těch 10 euro je jako dost málo na to, aby to stálo za to. Máš tam leaderboardy, máš tam pravidelné žebříčky, máš tam sezóny. Nejsou to sice asi tak velké sezóny, jak by možná mohly být, ale... To je náš tank? To už není náš tank. Myslím, že je dead ten tank, nejsem si jistý, ale řekl bych, že je dead. My už nemáme tikety? Ne, oni už nemají tikety. Ne, my už nemáme. Někdo už nemá tikety. My to vyhrajeme, ty brďo. Co je to? Slow, vole. Mě grána neublíží, já jsem nesmrtelný. Nějaký normální ruční granát proti tanku. Já budu v pohodě. Čus. To je náš tank, já doufám. Já pánem řekl, že jsme vyhráli. Myslím, že jsme vyhráli. Je to tak. Když přepneš, ano, já vám to ukážu, jestli, ja? Když přepneš se na komandéra, což je trojka, a pak zmáčkneš kontrol, tak můžeš vylézt tady a vidět takhle, ale takhle tě může kdokoliv sejmout. Nicméně, vítězství, dáme pánové, další win, máme hotovo, fantastické, velmi, velmi fantastické, já si tu hru fakt užívám, máme jeden další meč, kurde, do letadel. Děj se, co si třeba můžete koupit? Premium, budeš dostávat dvojnásobný počet XPček, pak si můžeš kupovat na vojáky, děj se, třeba já tady mám tohle cápka, jestli můžeme vylepšit zbraň, což znamená, že tahle má menší damage a menší dostřel, jestli se nepletu, tahle je trošku lepší, ale to jsem dostal zadarmo a ostatní, které tady jsou, já myslím, že to bude velmi podobné. A právě, že se mi dokonce vylepšil sniper a můžeme si dát perky, podíváme se, co se nám tady vylosuje. Zvýšení házení granátu, to zní jako dobře, to zní jako dobrý perk. Takže, dámy a pánové, tohle je hra Enlisted, zítra v 16.00 budeme pokračovat, přímo tady na YouTube. Stáhněte si to, připravte se, buďte naprosto ready, já budu, uvidíme, jestli budete vy. V tenhle moment já se přesouvám na můj Twitch, který je taky v popisku videa, tam budeme hrát komunisty, budeme hrát Workers and Resources Soviet Republic, kde budeme stavět konečně ty naše továrny na hliník a ve finále i letadla. No a zítra se teda připravte, ať můžeme si zahrát společně, ať nemusíte zbytečně čekat. A to je ode mne všechno. Užijte si zbytek dne, mějte se hezky a